Kdo je nejlepší ofenzivní záložník na světě, na to si odpovíme v dnešním videu. Znovu pokračujeme v rubrice Nejlepší hráči na svém postu a pokud příští týden chcete video, abych se podíval na nejlepší křídelníky, tak napište do komentářů hashtag Chceme křídla. já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbalné TV. Zároveň jsem vydal taky nový video na svůj osobní účet Práže Originál, kde jsem 24 hodin ovládal Tinder modelky, tak na to určitě mrkněte, odkaz máte v popisku pod videem. No a na našem druhém účtu Fotbalné Podcast vychází Třikrát týdně také fotbalové podcasty, takže tam nezapomeňte hodit odběr a sledovat i naše podcasty. Teď už ale pojďme na dnešní video. Desáté místo isko. V nedávném podcastu O Reálu Madrid, který má téměř dvě hodiny jsme ho kritizovali a prakticky všichni jsme se zhodli na tom, že se zabrzdil a v posledních letech stagnuje. Jemu i reálu by prospěl jeho odchod, ale. A hráčů na čísle 10 už není tolik jako v minulosti, takže to Iskovi pomohlo, aby se mohl dostat mezi 10 nejlepších, přestože si to výkony úplně tolik nezaslouží, ale jak už jsem říkal, výběr byl malý, takže Isko i s horšíma výkonama patří do top desítky. A jaký je váš názor na Iska? Má podle vás ještě na top klub? Dejte mi to vědět do komentářů. Deváté místo Christian Eriksen. Ani on nepředvádí v letošní sezóně vůbec dobré výkony. V Tottenhamu na to půl roku kašlal a momentálně na to doplácí v Interu, kde se zatím nedokázal prosadit do základní sestavy. Nicméně pokud beru horizont posledních dvou let, tak i vzhledem k nižší konkurenci zde Eriksena vynechat nemůžu. Stále je to světový fotbalista, který dokáže být rozhodujícím hráčem a očekávám, že se v Interu prosadí. Pokud ho během posledního půl roku teda nepřešla chuť na fotbal, tak jsem přesvědčený, že má dostatečné kvality, aby se nejenom prosadil, ale znovu stalo rozdílovým hráčem. Není zkrátka náhoda, že v minulé sezóně vstřel 10 gólů a k tomu přidal 17 asistencí. To jsou fantastická čísla a bez sporu má potenciál, aby na ně navázal i v Itálii. Osmé místo, Martin Odegaard. Některými fanoušky už odepisovaný a zapomenutý talent, ale opak je pravdou. Odegaardově je stále pouze 21 let, takže se úplně v klidu může řadit do kategorie mladíka ale už v letošní sezóně na sebe upozorňuje skvělým výkony v Realu Sociedad, ve kterém hostuje z Realu Madrid. Po sezóně se vrací zpátky do Madridu a je zde celkem velká pravděpodobnost, že už v Madridu zůstane a bude dostávat šance v královském celku. V letošní sezóně střelil slušných 7 branek a zároveň na dalších 8 přihrál, takže vůbec neměl špatná ani čísla a co se efektivity, ukázal, že i tady dokáže přidat svým dílem. Zvlášť když si uvědomíme, že právě Odegaard byl jeden z klíčových hráčů Sosiedadu v letošní sezóně a pomohl jim k prozatímnímu čtvrtému místu. Uvidíme, zda se La Liga bude dohrávat, ale reálně mají velkou šanci se probojovat do milionářské ligy mistrů. Sedmé místo, Coutinho. Ani jeho zde asi většina fanoušků neočekávala. Nicméně, jak už jsem říkal, konkurence není velká a přestože Coutinho nepatřil mezi nejlepší hráče Bayernu, tak své místo si přece jenom našel a byl i dostatečně produktivní. 9 gólů, 8 asistencí, to není vůbec špatná vizitka. Co by za to dali jiní, často více chválení fotbalisté. Na druhou stranu je pravda, že výkony Kutýňo ideální ani zdaleka neměl, zvlášť co se týče jeho vyrovnanosti. Tak zkrátka jednu zahrál dobře, potom další dva zápasy hrál bídu, ale každopádně, jak už jsem říkal, konkurence nebyla taková jako na jiných postech, takže i z tohohle důvodu se Kutýňo dostal na sedmý místo a do naší nejlepší desítky ofenzivních záložníků. Šesté místo Donny van de Beek. Talentovaný holanděn, který je neustále spojován s přestupem do velkoklubu. Hlasitě se mluví o Realu Madrid, ale postupně se začínají přidávat i další destinace. Ve 23 letech už je i dostatečně zkušený, protože v Ajaxu nastupuje pravidelně už od sezóny 2015-16, když mu bylo pouhých 18 let. Celkem za Ajax stihl odehrát už 187 zápasů, což je ve 23 letech velice služná porce. Nejedná se tedy už o žádného vyukaného mladíka. V letošní sezóně byl také velice produktivní. A to ať už se bavíme o vstřelených gólech, kterých si připsal 10, nebo i o asistencích, kterých má dokonce 11. V létě to bude horké zboží a sám jsem zvědavý, kde skončí. A jak už přerostl, takže očekávám jeho odchod. Páté místo, Jack Grealish. V médiích nedostává tolik pozornosti jako například Madison, ale i Jacka Grealishe stojí za to sledovat. Jedná se o velice kreativního hráče a na rozdíl od Medizna je Grealish čistou desítkou, s tím, že dokáže nastoupit také v křídelních prostorech. Nicméně... Přestože nastupuje v Astonville, která je v Premier League druhá od konce, tak dokáže předvádět Dalo by se říct, top výkony. Být tak efektivní, jako je Grealish v týmu, který bojuje o sestup, není vůbec jednoduchý a 9 gólů, ke kterým můžete přidat ještě 8 asistencí, je v takovém případě brutální výkon. V létě určitě půjde do většího klubu a v něm vidím opravdu velký potenciál, že by klidně mohl být i tahounem v záloze týmu bojujícího o ligu mistrů. Čtvrté místo Kai Havertz. Další extrémně talentovaný mladík. Dokonce o čtyři roky mladší než Grealish, přesto už velice ceněný fotbalista, na jehož budoucnost spolehá celé Německo. Stejně jako Grealish je to primárně ofenzivní záložník, který dokáže zahrát také v křídelních prostorech. Nejlepší je ale uprostřed hřiště, když může dirigovat celou ofenzívu. Kromě technických kvalit dokáže makat také bez míče, což je dnes už prakticky nutnost, protože staré typy ofenzivních záložníků ve stylu Ezila už dneska zkrátka nemají šanci na úspěch. Potřebujete pohyblivější hráče, kteří se zapojí do napadání a zároveň dokáží být dostatečně kreativní a efektivní. Ezil sice pod Artetou začal makat, ale naopak mu zase nezbývají síly na ofenzivní část a není produktivní. Havertz je prototypem moderního ofenzivního záložníka a také je velice pravděpodobné, že ho v létě bude čekat přestup do nějakého většího klubu, ať už to bude Bayern nebo někde v zahraničí. Třetí místo Luis Alberto. Od mladíku trochu stranou. Albertovi je 27 let, což sice neznamená, že by to byl nějaký stařík, ale do kategorie talentů už ho také zařadit nemůžeme. Naopak je v ideálním fotbalovém věku a podle toho také vypadají jeho výkony na hřišti. V Itálii by mu mohli říkat mistr asistence. 14 asistencí v letošní sezóně o tom si může nechat zdát kde jaký jiný ofenzivní záložník. Když k tomu dodám, že 13 z nich stihl v lize v pouhých 25 zápasech tak se dostaneme k naprosto famózním číslům a on v průměru si každý druhý ligový zápas připíše asistenci. To je naprostej masakr. Španělský ofenzivní záložník sice nemá takové jméno jako jiní fotbalisté v tomhle žebříčku, ale mluví za něj spíše týmové úspěchy a jeho osobní statistiky. Právě on patří ke klíčovým hráčům Láci a Řím, který bojuje o titul v sérii a s Juventusem a ztrácí pohybot. Pokud se italská liga bude dohrávat, má Lácio velkou šanci na celkové vítězství a zisk titulu. Druhé místo nabil Fekir. Pro některé fanoušky se přestupem do Betisu trochu uklidil ze světového fotbalu, přece jenom v Lyonu byl více na očích, ale to nic nemění na tom, že i ve Španělsku pořád patří mezi top fotbalisty. Sice nemá tak extrémní situace jako třeba Grealish, který nastupoval v týmu, který bojoval o sestup, nebo respektive Aston Villa pravděpodobně i sestoupí. ale ani Betis nepatří mezi největší španělské kluby. Letos jsou dokonce až v druhé druhé polovině tabulky na 12. místě. Faker si přesto drží vysokou úroveň výkonů a patří k tahounům klubu. Neočekávám, že Betis by měla být jeho finální stanice, naopak si myslím, že půjde ještě do většího klubu a vrátí se zpátky na vrchol. Klidně si dovedu představit i přestup do nějakého opravdu, opravdu velkého klubu. Pořád má na to věk, je to pořád v pohodě a myslím si, že nějaký větší tým by ho mohl za relativně dobrou částku Choupit. První místo David Silva. Legenda Manchester City a velká osobnost Premier League. Za deset let si v Anglii udělal obrovské jméno a právě může být považován za legendu a částečně i symbol věrnosti, protože několikrát mohl odejít do Real Madrid, Barcelony či jiných velkoklubů, kteří na tom v některých chvílích byli dokonce lépe jak City, ale vždycky zůstal a dnes už na něj v bleděmodré modré části Manchesteru nedají dopustit. Ve 34 letech dohrává svou poslední sezónu v dresu Manchesteru City, ale na jeho výkon výkonech to není vůbec znát. Je sice pravda, že od Guardioli dostává méně herního času, což je přirozené, když se vědělo, že po sezóně bude končit, ale když je na hřišti, tak je téměř vždy vynikající. Přestože letos odehrál v Premier League jen něco málo přes tisíc minut, tak si dokázal připsat jednak tři góly, což není nic extra, ale především sedm asistencí, což je vzhledem k menšímu času na hřišti velice dobrá vizitka. Zároveň ale hra Davida Silvy nikdy nebyla jenom o gólech a asistencích. Díky jeho inteligenci je velice důležitý také v mezihře, ať už jeho kroky povodou kamkoliv, tak daný klub získá pořád ještě fotbalistu světových kvalit, na kterým z mýho pohledu není znát věk. Nebo myslím si, že pořád je to zkrátka fotbalista, který by teďka mohl hrát v top klubu. Už do top klubu asi nepůjde, protože s takovýmhle věkem to dává smysl, aby už po něm žádný top klub nešel, ale dovedu si ho představit ve Španělsku klidně v nějakém z těch lepších klubů. Návrat do Valencie, to by bylo hodně hezký a pro Valenci obrovská, obrovská posila. Kdo je nejlepší ofenzivní záložník v současnosti podle vás? Dejte mi to vidět do komentářů. Zároveň je vidět, že tenhle post už trochu umírá a spíše se využívají klasický střední záložníci, nebo jak my s Vilkem říkáme osma půlky. Klasické desítky tedy postupně vymírají a myslím si, že to bude čím dál horší a za nějakých pár let už desítky vlastně ani nebudou. Zároveň jsem ale na svém osobním účtu vydával video, kde jsem se modelce staral o Tinder 24 hodin, tak na to určitě mrkněte, odkaz máte v popisku pod videem. Stejně tak tam je také náš účet na fotbalové podcasty a kdy samozřejmě vydáme pravdu pravidelně podcasty, jak už jsem říkal, tak nám tam hoďte odběr a nechybí ani uzavřená skupina, kde pravidelně streamujeme manažera, podcasty máte v předstihu a spoustu dalších výhod. Tak budeme rádi, když se do ní taky připojíte, pro dnešek už je to ale všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.